Ahoj, jmenuji se Petr Enigma Balcar, je mi 17 let a hraji Hearthstone za tým Entropic. Moje přezdívka vznikla potom, co jsem se dozvěděl, co to byl šifrovací stroj Enigma a hrozně mě tady to téma zajímalo, tak jsem se podle toho rozhodl i pojmenovat. Tak Hearthstone mě začal bavit kvůli tomu, že jsem si mohl stavět své vlastní balíčky, mohl jsem porážet protihráče kvůli tomu, že jsem je nějak obelstil nebo byl jsem chytřejší než oni. A momentálně mě Hearthstone baví kvůli tomu, že můžu v něm soutěžit na té úplně nejvyšší úrovni. A co jsem začal hrát kompetitivně asi 2 roky dozadu, kdy jsem si zahrál svůj první Night Cup a už v tom se mi podařilo porazit špičkové hráče jako Jarlu a Parduba. A od té doby jsem se snažil jen zlepšovat a dokonce se mi za pár měsíců podařilo kvalifikovat na Masters Tour v Soulu. A od té doby jsem si začal říkat, že na to mám hrát profi. Mezi moje největší úspěchy patří výhra ESL Nationals, právě nedávná výhra MČR 2020, která pro mě hodně znamenala. A dámy a pánové, Enigma se stává mistrem České republiky v Hearthstoneu v roce 2020. Je to tak, Enigma a tým Entropic ovládá celé mistrovství České republiky. Je teda jenom škoda, že MČR se odehrávalo online a já nemohl zažít tu správnou atmosféru offline turnaje. Organizaci Entropic jsem si vybral, protože mi poskytuje skvělé zázemí a má stejný cíl jako já. A navíc je super, že tam můžu být se skvělými spoluhráči jako je Jobsat a Filey. Můj nejvyšší cíl je vyhrát Masters Tour a stát se Grandmasterem. Máš nějaký rituál před turnajem vždycky, než jdeš hrát? No, něco by tady bylo. Tak jsem se chodím modlit k RNG Jezusovi, aby mi poštěstil. Tak teď se nacházíme v mojí rodné vesničce Mackovice. Je to malá vesnička, kousek od Znojma a má asi jenom kolem 350 obyvatel. Za mnou je Mackovský rybník, kde si hodně často chodím před turnajem pročistit hlavu. A po okolí tady hodně rád jezdím na kole, i když, jak můžete vidět teď, tak to nejde. Kousek odsud má můj děda vinici, kde mu pomáháme v létě stříhat víno. A potom můj bratranec to víno zpracovává a my mu pomáháme třeba lahvovat. Zároveň mají na zahradě i stáj, kde jsou 3 koně, Cezar a Eduard, což jsou otec a syn, a potom nově i sultán. Rád se za nima podívám a přijdu je třeba pomoct i vyvenčit na pole. Peťa začal hrát před 3 lety a intenzivněji teda tu hru začal hrát tak ty 2 roky zpátky. Nás samozřejmě zajímalo, o jakou hru se jedná, co vlastně na tom počítači hraje, a když jsem viděl nějaké ty kartičky, tak jsem si to vlastně vygooglil a dostal jsem se k tomu, že hraje nějakou hru, která se jmenuje Hearthstone, a narazil jsem tam na hráče, který se jmenuje Filey, a ten mě vlastně to tam velmi solidně vysvětlil na tom, o co se jedná. Začal jsem být, jako dá se říct, klidnější, protože se jedná o hru, která je založena na logickém myšlení. Petra podporujeme v hraní a myslím si, že e-sport má budoucnost, to už se teď ukazuje vlastně. Tam je možná těžší to skloubení té školy s tím hraním, protože je to časově teď víc náročné. No tak asi bychom lhali, kdybychom řekli, že na něho nejsme pyšní, jsme na něho pyšní, ale doufáme, že on zůstane nohama na zemi a půjde to dál v pohodě. Tak Petra jsem poznal tak, že vlastně v roce 2019, kdy probíhaly Masters Toury, tak na jeden z nich se právě Enigma kvalifikoval a v té době to byl pro mě absolutně neznámý hráč a tak nějak jsem se dostal, že nechce letět na ten turnaj. Jsem si řekl, že to neexistuje, že nějaký Čech, co se kvalifikoval, prostě poletí. Napsal jsem mu, dostal jsem se do kontaktu dokonce s jeho tátou a nějak jsme to prostě vymysleli a letěl s náma. Byl to jeho první velký zahraniční turnaj a od té doby jsme kamarádi a dokonce to vedlo nakonec i k cestě jako do týmu Entropic. Co se týče Enigmových kvalit, tak myslím si, že to je jeden z hráčů, který prostě mě oslovili hnedka na první pohled. Prostě je to chytrý člověk, zároveň je to člověk, je to kluk, který má rád Hearthstone, je schopný odehrát velké množství her, když je to potřeba třeba ke konci sezóny, a tato kombinace prostě rozhodně přináší úspěchy. Co se týče mistrovství republiky, tak myslím si, že naprosto zasloužený titul pro Enigmu, protože při jakýkoliv přípravě nebo při všem vlastně, co k tomu vedlo, tak makal naplno za ten rok, co se známe, udělal obrovský kus práce a šel i trošku naproti tomu, co my jsme mu doporučovali, aby hrál, prostě řekl si, že bude hrát to svoje a přineslo mu to prostě ovoce a je zasloužený titul pro něj. Co se týče vzájemných zápasů, já si upřímně nepamatuju, že bych s Enigmou někdy prohrál, kromě teda nějakých testingů, kde jsme teda spolu hráli stovky her a tam mě teda poráží pravidelně, takže určitě přijde to jeho velký vítězství nade mnou i v nějakém velkém turnaji.